Pokoj a dobro. Četli jste někdy v písmu svatým u apoštola Pavla, jak tam jednou píše, kdyby někdo vám hlásal jiné evangelium, jeho než které jsme vám hlásali, buď proklet, jo, takový drsný slovo. A pak to se opakuje, opakuju vám to znova. Kdyby vám někdo hlásal jiný evangelium, než tohle, i kdyby jsme to byli my sami, myslím, jak to tam říká, buď proklet. Tak jako dost drsně to říká. Tak to je taky neobvyklý, že tak ostře apoštol Pavel píše a zopakuje to a mluví slovo proklet. Jo? Je vidět, že to je asi nějaká jako důležitá věc, že to je vážná věc, jo? Hlásat jiné evangelium. No a co to je? Jak, abych jako věděl, aby se mi to třeba nestalo, abych náhodou nevědomky nespadnul do této kategorie, že vlastně jako se na mě pak budou vztahovat takový jako dost ortely špatný, nebo já nevím, tak co to je vlastně to hlásat jiné evangelium? To evangelium, které nám hlásali, je evangelium o smrti a vzkříšení Pána Ježíše, o vykoupení, o Boží lásce, jo, teď bychom to mohli tak různě popisovat, jo, a to jiné evangelium je prostě jiný duch. A opravdu stává se, jo? Já to nebudu teďka popisovat o nějakých kazatelích nebo o nějakých náboženských skupinách, ale můžeme si to stáhnout na sebe, úplně na svůj rodinný život. Třeba vemte si, je třeba rodina, tatínek, maminka, děti. Jo? A my víme, že evangelium je, slušte si na mějte se v úctě, jo? Slušte si navzájem, snášejte se v lásce. Prostě to evangelium nějak jako víme, jak asi by to mělo vypadat. No ale někdy ten tatínek třeba může použít takový posilovač své autority, posilovač nebo ochranu, aby nemusel tak prostě jako maskovací síť své vlastní lenosti, tak říká, tohle chlapská práce, tohle ženská práce, nádobí dělat nebudu, to je ženská práce, navíc má třeba i tu drzost použít písmo svatý a řekne, ženy ať mlčí, jo, žena má být podřízena muži ve všem, tak hezky buď podřízena, já si teďka potřebuji pracovat, zavře se do pracovny a pustí si tam nějaký videa nebo něco, jo, a dělá, že pracuje a nepodílí se třeba na domácích pracích. A zažil jsem nejednu rodinu křesťanskou, jakože oba manželé jsou křesťané, chodí do kostela, kdy ten muž takhle nějakým způsobem hlásá jiné evangelium. Jo? Hlásá nějaký jiný pravidla a práva a jak to má být. Jo? A tohle je záležitost ženy, to a dělá tu výchovu a dělá ta ženská. Já jsem tady, já přinesu ty peníze a to víc po mě nechtějte třeba. Jo? Takže to evangelium není jenom nauka o Bohu. Jo, ale to je i jako praxe života třeba. A někdy skutečně, opravdu jsem to zažil mnohokrát, bohužel, že i neváháme vzít, použít písmo svatý, abychom si obhájili své sobectví, svou panovačnost, svou lenost, jo, kde co, jo, jo. A neříkám teďka, nebo ženy taky to tak můžou mít, jo, že zas třeba požadují nějaký jako něco, co, jo, ale je to vlastně nelegitimní. Třeba ženy mají tendenci prošou třeba někdy křehkost, takovou nejistotu a potřebu jakože jim třeba jim může chybět dost důvěry, tak potřebují mít kontrolu nad věcma, kde seš, co děláš, jak toto. Jo? A ta potřeba kontroly může být nedostatek důvěry. My máme dávat lidem důvěru, Pán Bůh nám dává svobodu, jo? Ale my tu svobodu těm lidem jako vlastně nedáme, protože máme strach, nemáme dost důvěry, že Bůh věci vede, chceme to mít my pod kontrolou a tak lezem, tak šťouráme ve věcech, doptáváme se, jo, chceme všechno vědět, jo, často k naší vlastní škodě a podobně. A vlastně to není evangelium pokoje, to není evangelium, jo, takový to mít v moci, v informační moci všechno. Jo. Já nemusím všem rozumět, nemusím o všem vědět, nemusím do všeho vidět. Jo? A často třeba, že někdy bývá jiné evangelium, evangelium kontroly, evangelium moci informace, jo? Co se může přesmyknout až do drben a Pavlačových takových věcí a podobně, jo? Kdy to ještě posouvá někam dál. Jo? A ještě si to můžeme ospravedlnit, že tím to myslíme dobře třeba. Jo?
tak já teď trochu přeháním, jo, ale zkusme se zamyslet, jestli některé námi deklarované a obhajované postoje, způsoby, životní styl, hodnoty nejsou vlastně úplně jiném jako duchu, než božím duchu, jo. Jo, třeba Marta, že tam taky jako maká, že jo, říká, tyjo, ta ségra mě tady nechala, prostě to je hrozný, já tady musím sloužit to Ježíši, a teď, jak víte, jak to je ta scéna, že s Martou Marí, jo, a pan Ježíš říká, nestarejte se, co budete jíst, nebo buďte trochu jako pokoj, jako důvěřujte, jo. Já vím, že to je asi možná špatný teďka aplikace, ale někdy mi taky jako dáváme důraz, jo, teď jsem nedávno slyšel krásně, mě to úplně lahodilo na duši. Jedna paní mi říkala, no, ale po smrti se mě pán Ježíš nebude ptát, jestli jsem měl dostatečně uklizeno. Jo, že někdy můžeme mít takovou potřebu toho svého dobrého pocitu, že mám všechno uklizeno, že mám tohle, že to mám v pořádku. Takže to není snaha být řádnou ženou a hospodyní, ale já tam můžu, to nedělám z lásky, já to dělám proto, že vlastně chci mít jakoby dobrý pocit, že jsem lepší než ty ostatní, že já mám všechno v pořádku, na rozdíl od nich. Jo? Takže najednou z toho, co by mohlo vypadat jako takovou tu řádnou ženu, kdo ji najde, že jo, tak z toho může být soupeření, může to být ambice, může to být vlastně povýšenost, může to být místo, abych chtěl být milující osobou, tak jsem spořádanou osobou. A to je jiné evangelium. Evangelium je evangelium o tom, že mám být milující osobu. Tak zkusme si takhle podívat na svůj život, jestli i my vlastně někde v něčem nějakým důrazu, nebo hodnotě, nebo zvlášť argumentaci třeba někdy nehlásáme jiné evangelium. Aby jsme si neříkali, mě se to netýká. Tak ahoj.